Už od začátku roku si říkám, že bych konečně měl nějak začít trošku makat. A jak jste viděli přednedávnem v mém vlogu, kde jsem mluvil o sportu, tak jo, doposavat jsem zatím nic nezačal dělat. A tak snad se to změní potom, co dneska se konečně staneme pořádným nabouchancem v téhle nové hře. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme videjko ze hry Workout Master. A tady v této hře se budeme snažit být pořádně natrénovaný týpek, protože samozřejmě se chceme zalíbit jedné krásné holce, která tady takhle krásně je. No a my se do toho instantně vrhneme. Tady samozřejmě máme ještě nějaký jako kecání na začátek, který mě jako vůbec jako nezajímá. No a tady máme našeho krásného týpka, který chce být pořádně namakaný a my mu musíme v tom pomoct. Jak vidíte nahoře, vlastně za každý cvičení v podstatě získáváme peníze a tím, že mu neustále teda budeme takhle kupovat nějaký jakoby upgrady, tak vlastně tím on furt neustále teda jakoby bude zesilovat. Takže vidíte teďko sami, že jak mu úplně totálně rostou ty bicáky, jo, kolem těch bicáků, to má prostě červený, takže pořádně trénuje. Chápem se. Já doufám, že se vám toto video bude líbit. Pokud jo, hoďte na 100% like. Snad se dneska staneme pořádně namakaným týpkem, protože jestli ne, tak budu dost naštvaný. Ale věřím tomu, že to na 100% dáme. Když tak se lidi podívejte i dole do popisku videjka na merch, budu za to mega moc rád, kdyby se někdo z vás třeba dneska koupil nový triko. A my už jdeme teda to, my se musíme teď vrhnout i dokonce na nějaký to zápasení. Máme tady první zápas, kde proti nějakému určitému týpkovi budeme prostě fightit. Já si myslím, že to bude dělat v tom stylu, že já v podstatě nebudu jako fightit, ale prostě bude fightit on sám, ne? Hele, tak budu dokonce i klikat. OK, tak jo, pořádně, kámo, dej mu, dej mu. Tím, že to jsme takhle tam pořádně naklikali, tak jako v podstatě máme jako by oproti těmu nějakou výhodu, chápu to dobře. Zatím to teda jako nevypadá moc, jako že bychom ho teda nějak dávali, ale ještě jeden hit a oh, kámo, nice, takže porazili jsme ho, náš první zápas a dali jsme ho. Tak jo, parádička, za ten zápas vždycky dostaneme i nějaký jako další peníze, takže velmi dobré. No nicméně, já jdu upgradeovat pořádně, takže pojďme tady toho týpka pořádně naupgradit, no a samozřejmě musíme ještě pořádně posilovat. Docela dobrý by bylo, kdyby tady byly samozřejmě nějaký teda statistiky, koukám, že dokonce tady potom budou mít nějaký jiný šampiony, ty kráso, čumím. A dokonce i nějaký jiný cviky potom na nějakým jako jinakším levelu, zajímavý, takže level 0 až 9 je teda prostě posilování takhle rukou, pak tam bude bench press, anebo takovýhle jiný věci, a, nebo i na nohy. Takže byl jsem také zdravý. A jako by ty levely, tak pokud tak dobře chápu, tak to je tady tohoto 0 z 9, tak to je tohleto. Asi předpokládám, ale uvidíme, se na to zdravý. Tak či tak máme dostatek peněz na to, abychom konečně dali další upgrade. Ještě dáme tohleto. No a už teď v podstatě dostáváme 76 dolarů za vlastně sekundu, což je mega dobrý. Pojďme na další upgrade. Hele, dáme si teda větší váhu, takže tentokrát bychom teda měli pořádně teda jako zase si, jak to říct, ty picáky jako zvětšit, že jo. Měl by být teď mega větší, takže snad to teda dopadne dobře, ale pojďme na exercise další. Hele, hele, my můžeme mít dokonce i nějaký jiný cvičení, už teda na nohy, paráda. Tak dobrý, takže můžeme posilovat takhle hezky nožičky, vidíte sami, že teda nožičky nám jakoby sílej, lejtka v podstatě tam hlavně nejvíc, ale samozřejmě musíme teda jako pořádně cvičit ještě i teda naše ty ručičky, oni jsou fakt jako úplně totálně titěrný. Hele, já upgradeu asi nejspíš teda jako ten exercise zase, ještě jednou exercise a jo, hele. Potřebujeme ještě dát i ty váhu. Tu váhu dáme ještě taky pořádně, hele, dobrý. Teďka už dostáváme 151 dolarů za sekundu, to je mega, mega dobrý. Takže hele, ještě váhu další. A jinak máme teda 6 z 9 upgradeů, což je docela zajímavý, protože před chvilkou, když jsem si vzal upgrade, tak se nic nestalo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zase 6 z 9, kámo, to je docela taky trošku divný, ne? Pojďme dát speed, hele, 7 z 9, paráda. Už dostávám 183 dolarů za sekundu, kámo, to jsou šílený prachy, to je hustý. Pojďme dát další speed a 7 z 9 stále. VTF, kámo, proč? Tak dáme pořádný exercise, taky nic se teda neupgradeovalo, jasný, no. Hele, tak já si dám asi jiný cvičení, pojďme dát teda cvičení tady. Musíme se teďko prostě pořádně nabouchat nohy, jednoduše, aby jsme byli daleko rychlejší. Hele, tak dáme upgrade na tomhletom i na tomhletom. Ty upgrady jsou tady docela takový jako levný, takže můžeme vzít třeba další jako váhu, ještě jednu váhu, mám to na max, dobrý. A už dostáváme 209 dolarů za sekundu, ty krásu, my jedeme jak svin. Už tam mám teda upgradeů 34, takže počkejte speed, ne, ještě kámo jedno, nějaký jeden upgrade musíme dát a bude mít 44, kámo, to bude dobrý. Ten exercise, yes, je to tam a máme teda stále 109 dolarů, to je takový trošku na prd. Ještě bych
ještě teda pořádně naupgradeovat teda tady tohleto, takže ještě jednou a jo, ještě párkrát to musím tady kliknout, no. Hele, pojďme si dát nějaký zápas, já se jdu na to schválně podívat, druhý match, oh. A od toho bychom možná porazit mohli, pojďme to vyzkoušet, jsem celkem zvědavej. Stále je to teda bronzová liga, nemám v tom žádný problém, prostě hele, pojď, dej mu kámu, dej mu pořádný flákance, dej mu flákanec jako ve sněmovně. Hele, poslední hit a mělo by to být úplně totálně, ještě jeden kámo, oh yes. Pořádnou flákancovou ránu. Hele, zase jsme prostě vyhráli. Kolik dostaneme schválně peněz? 885. No, čekal bych, že tu teda dostaneme daleko víc, ale jako why not. Vlastně díky tomu, že vlastně kdykoliv vyhrajeme, tak vlastně se nám potom tady ty upgrady teda nějak jako vylepšej a my můžeme prostě dál více posilovat. Což mi přijde, že je fajn. Dobře, ale já si vezmu do exerciseu teda dva upgrady. Oh, pozor! Nám se to takhle jakoby udělalo jinak. Takže teďko posilujeme teda jako jenom jednu ruku, což je teda takový docela dost na prd. Máme tady jenom tu jednu ručku. Tu váhu, tu bychom teda taky mohli pořádně vylepšit. Ještě bych teda potřeboval jednou teda tu váhu vylepšit. Tak pojď, hele, jednu váhu a máme teda větší činku, teda aspoň já v to doufám. No a ještě i rychlost, pojď kámo, budeš rychlejší. Doufám teda aspoň v to. No ale teda ne, že ne, mně přijde, že ta naše ruka je už taková trošku jako větší, nebo aspoň se mi to možná třeba zdá, jo, ale přijde mi to, že ta naše ruka už je fakt jako větší, jako větší pracka už. No nic, tak či tak, pojďme teda si naupgradeovat ještě teda i nohy, jo, hele, pojďme dát teda váhu, jasně, máme větší závaží, hned se tam přidalo. Dáme samozřejmě speed, až jsme teda samozřejmě zase rychlejší v tomhle a dáme exercise, zase hezky vylepšíme. Ojojoj, hele, už dokonce můžeme i takhle hezky dát jako ten předek udělat. Můžeme si pořádně tvarovat prstní svalstvo, velmi dobře. Tak to vidím tím pádem na to, že si dáme teda váhu, dáme znova váhu, máme to teda na mach, dáme speed, ten si dáme taky víc. A vypadá to teda na to, že budeme bohužel si musí dát asi další fajtíček, aby se nám to tady odemklo dál, no. Takže, co tady máme? Už má kámo, no, tak to nedám. Ten má teda mega velký power, takže já budu muset hodně zesílit, to nedám, no. Jak si můžete všimnout, lidi, tak momentální chvíli máme teda 30 000, já jsem si trošičku našetřil. No a pojďme se vrhnout do nějakého toho fajtu, protože máme všechno upgradeovaný na max. Takže jo, sice on má teda větší sílu, ale prostě já s tím nic jako jiného neudělám. Jako věřím tomu, že teďko se mi to teda podaří, no, snad doufám. Teda, no, uvidíme. Takže, no, ne. Kámo, nesmíš mi dát pořádný tyhle ty flákance. Kámo, nesmí mě dát. Opovaž se, dělej. Dělej, dej mu, dělej. Ještě pár hitů a, no, no tak jeden hit. Jeden hit. No, yes. Kámo, fakt jsem se bál, že má prohraju. A tak jelikož jsme prostě byli totálně na upgradění, co to vůbec jako nejvíc šlo, tak jako jsem zase nepochyboval o tom, že bychom to nedali. Jako to by nedávalo logiku, že jo. No dobře, pojďme teda upgradeovat zase další naše nějaký cvičení. Pojďme upgradeovat tady tohleto, ať máme teda větší váhu. Jo, má přišlo, že mi teďko tady narostly prsa sami o sobě, ty kráso, jakože fakt mi to tak rádně přišlo. No, hledám si samozřejmě další váhu, ať máme teda, aha, ten máme na max, tak teda nic. Pojďme upgradeovat tady tohleto, hele, pořádně ty naše nožičky potrápíme, hele, novej cvik. Nice. A potrápíme samozřejmě i naše ručičky, jo, hele, počkej, už mám peníze, jo, aha, no, tak to by mi třeba nenapadlo, no, tak to je docela dost zajímavý, že už tu chvíli nemám prachy, dáme si větší činku, pojďme na tohle, ou, oh, pěkně narostla, ale teda na jednu stranu zase čušte na to, jo, my máme jako 750 dolarů za sekundu, což je mega dobrý, takže dáme samozřejmě ten upgrade, ať máme teda samozřejmě ten speed a ještě jednou dáme speed, pěkně, viděl bych to možná na to, že dáme asi další fightík, prostě pojďme to vyzkoušet, jo, hele, to máme stejný, no tak to by zase neměl být zase tak těžký zápas, uvidíme, jsme hodně sobě podobný, teda ne, že ne, už mi jako fakt přijde, že jsem docela dost jako namakanej, vidíte jako na mě ty svalstva, teda jako já je teda vidím, já nevím jak vy. Ano, a máme tady finálový zákrok, kámo, prostě dá se mu pořádný KO, vůbec nevěděl. A už jsem dostal 1700, začínáme dostávat více a více peněz, to se mi začíná líbit, jo. A tady máme novej cvik, ty kráso, na břicho, nebo na břicho, jakoby v podstatě na, jako na předek, takže very good. A jo, já si asi na upgradeu zase váhu, protože potřebujeme teda pořádně tady jako zvýšit tu váhu. Ještě jednou si to dáme, oh kámo, teď najednou se mi ten hrudník úplně totálně brutálně zvětšil, já to viděl. No a samozřejmě vezmeme i speed, jo, a jsme samozřejmě rychlejší a jde to daleko rychleji, což dostáváme 812 dolarů za sekundu, to je hustý. Tak, ještě jednou speed, pěkně, a já teďko se asi vrnul se znova na nohy, protože jsem teda jako, budu ještě takový titěrný. Potřebujeme dát asi teda jako daleko větší váhu, no, protože jinak to asi teda jako fakt jako nevidím, no. Ale 40 tisíc, jo, takže já bych to viděl teda na to, že bych teda upgradeoval teda právě tu váhu, ať máme teda samozřejmě větší váhu, kámo, to je pomalý jak svintečko. Takže potřebujeme ten speed teda právě dát trošičku zase jako veš. Kámo, už mám tisícovku za sekundu, to je mega dobrý. Mě to teda zajímalo, když se mi odemknou nějaký tyhle ty další týpci, ty kráso, vůbec třeba jako nevím, jinak koukám, tady jsou ty nějaký ty jiný cviky.
cviky. A těch cviků je tady teda fakt jako enormní množství, docela jako že zírám. Ale vůbec mi to jako nevadí, je to super, že jich je tady dostatečný množství, ty kráso. Hele, pojďme upgrade, upgrade, upgrade a jo, předek máme teďko na max. U nohou podle mě na tom budeme úplně nějak jako podobně, já teda upgradenu ten speed, ať je samozřejmě jako rychlejší. Ale potřebujeme taky samozřejmě upgradeovat i jako ty naše bicáky, takže dáme si samozřejmě větší váhu, dáme si exercise, jasně, ale vidím to asi na to, že asi půjdeme na další zápas. Hele, to je finálový zápas, co se týče bronzové ligy. Hele, ale jakože my máme teda daleko větší jako statistiky než on, takže já si myslím, že máme jako fakt jako enormní možnost ho porazit, tak uvidíme. Kámo, tak pojď, hele, pořádně mu nandej, hele, on teda sice jako je daleko rychlejší, ale my jsme zase daleko silnější, takže by to snad nemělo být problém, prosím, dva hity. To ještě, tak teď dva hity to budou, ještě jeden, no, šup, finále, vej, yes. Paráda. Paráda, to je jako to se nám mega dobře povedlo, ty krásy. Já jsem doma jako překvapený, že jsme se dostali prostě do jiný tý, jakoby do jiný ligy. A ne, ne, hele, máme už tady lidi novýho klienta, nějakýho Derena, OK. No, tak to bude docela zajímavý, takže tenhle ten týpek teda taky začíná teda takhle posilovat a já ho budu muset teda taky nově trénovat, no. OK, no, tak co se dá dělat, jako, je to takový v podstatě jako forma rebirthu, když to tak blbě řeknu, no. Ale samozřejmě se můžeme vrátit i tady tomu našemu týpkovi, který ho můžeme trénovat stále do kolečka, že jo. Zajímavý, hele, tak či tak, já bych to tady viděl, že bychom to asi tady ukončili, jakože hra se mi mega líbí, je to o tom furt dostává se zlepšovat a podobně, což já jsem rád. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, jak jsem říkal, a my se uvidíme prostě někdy příště a jo, zatím se mějte, zatím čus.